Zdravím všechny a vítám vás u tohohle z toho dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude s tankem Objekt 252U, neboli Defender, pokud byste měli na tom tu speciální kamufláž. No a je to na mapě Fjordy. Je to na mapě Fjordy, jak můžete vidět, tak jsem v top matchmakingu. Jsou pouze tři osmičky. Nějaký sedmičky, nějaký šestky. V téhle už dlouho nebyl žádný komentovaný replay, takže to mě taky k tomu dosti pušovalo, abych to udělal. Nicméně asi si řeknete, že to bude farma v šestkách. Budu fightit skoro se všema osmičkama, tedy s tou TS5-kou, s double barrelem a pak ještě s nějakýma dalšíma tankama. Nicméně chci vám ukázat, jak ten tank je neskutečně silný, že i jak je na blicku, tak strong, tak i na vodku. Já jsem se ho pořídil, protože se mi hodně hodí do odřadů. Odřady většinou tam hraje se to s premiumy a osmičkovýma tankama, kde vlastně se používají ty jedny z nejlepších, což v podstatě se může použít Burak, Bourask, Bad Chatalion, Bourask, potom Projeta, Ebr a teďkon tyhle ty defendři. Co se týče publiku, tenhle ten tank, je to dost jako takový, že musíte mít dost jako štěstí na to, jak vám to padne. Samozřejmě proti prostě svým týrům jste až jako fakt moc dobrý. Máte neskutečně silný pancíř, úplně neskutečně silný pancíř. Taky máte skvělý dělo, kde vlastně máte na základním APčku máte 225 penetraci, což jako je fakt slušný. A na goldu máte 265, což je úplně v pohodě. Máte dělo, který nabíjí 11,8, nebo aspoň mě s nabijákem, s ventilací a se žrádlem a s bratrama na posádce, tak mi nabíjí 11,8 a máme 440 alfů. Ten tank taky hodně vydělává, už to pustím. Ten tank taky hodně vydělává. Já jsem ho teda pořizoval za nějakých 960 korun, tuším, nebo tak nějak, ono tam ještě byly nějak slevy, nebo takhle, jinak je za 1200. Je to docela drahý, záleží v podstatě, u Wargamingu záleží na tom, v podstatě, co to je za typ tanku. Jako Heavy nabore fakt, jako ty tanky jsou drahý, řekněme třeba u Ebra, tak prostě tam chtěli za něj třeba 600-700. Jo, já jsem to teda nepořídil, ale chtěli za něj 600-700, což jako ten rozdíl je fakt jako markantní, jako 600-700 korun proti 1200 je fakt jako raketa, nicméně jako Defender je jako opravdu jeden z mála tanků, který já chci, ještě fakt jediný prémiák, co chci, tak je Ebr, ale to nemusí být, nicméně mám úplně všechny prémiáky na vodku, co opravdu chci, žádný jiný už jako fakt nepotřebuju, mám Projeto, mám tohlensto, mám Buráka, mám prostě plno dalších prémiáků, nebo ne plno, ale mám další prémiáky, takže za mě jako úplně v pohodě, už opravdu jako není tady moc co nahrazovat, Zmedek prostě u mě totálně prostě vládne Burák s Projetem, tady teďkom prostě u Heaven vládne premiový double barrel, který vidíte u NMáku a taky tenhle ten Defender, já tomu říkám Defender, ne 252 Učko. Nebo 252 Učko, nebo Defender, jak tomu prostě budu říkat, i když na tom tu kamufláž nemám, ale tak je celku jedno. Tady o mě teda neví, přes full bush, dávám mu tam krásnou ránu, bohužel low roll za 386, nicméně vidíte ten pancíř, tady kdybych měl jistrojku, tak jako nemám nejmenší šanci, no a tady prostě budu tadyhle budu furt. Tady tohle nevím proč neprošlo, měl jsem bohužel unlucky, trefil jsem to moc jakoby do boku, kdybych to trefil doprostřed, rozhodně to projde. Ale bohužel, co se dá dělat. No a už tady začíná naše farma. Máme tam teda, jsou tady teda, tady si myslel, že ono to nemá takovou průbojní, říkám, to prostřed to projde. Ano a tady to právě začíná. Tady mě bere Artina, vím, že vlastně ona je někde zhruba tadyhle, to znamená, že v podstatě, když vás bere Artina, tak se asi logicky přejedete prostě blíž sem. Artina ještě může být potom tady, kde vlastně potom bude mít úhel na vás tady takhle. Takže když se dostanete blíž k této skále, tak byste měl být absolutně v pohodě, což samozřejmě já taky dělám. Takže se přesouvám sem, nabijím radši goldy, protože ten double barrel by mohl být trošku horší na probití, on jako v tom side, tady bohužel unlucky rána, ale ten double barrel právě, že v tom side scrapu by mohl být docela velký problém. A tak právě z toho důvodu jsem nabil goldy, nicméně vůbec jako nepotřeboval jsem je, kdybych střílil APčka, myslím si, že bych, no,
Radši fakt ty góly, ale šlo by to úplně v pohodě s těma APčkama, tak jako pro jistotu, že jo, ten tank se vydělal neskutečně rakety. Tady jsem se i koukal, kam mě probil, a nemám nejmenší páru, kam mě mohl probít. Podle mě probil někam, jo, tady mě probil do kopulky, no tak to měl teda snapshot ráno jako svině. Jo, vidíte, že ty kopulky jsou strašně malý, nicméně vidíte, ten tank je fakt neskutečně silný. Ten pancíř prostě, to dělo, ještě jsem se ani nevšiml, že je takhle debilně rozstřelný. Nicméně vidíte, ten pancíř je fakt neskutečný. Jo, na tom blisku vlastně tam jste viděli replay od vlády, jak jsem dělal. Tak prostě to je to stejný, jo, tady právě, že v tom sidescrapu jsem chtěl dát ránu. Kdybych měl APčko, myslím si, že by to nemuselo projít. No, tady jsem začal bát, že začali střílet Hčka, protože ono, kdyby začali střílet všichni tři Hčka, tak mi stačí od nich každá rána, od každého jedna rána je po mně. Tady teda OHO střílelo, teda OI střílelo APčka, kdyby střílelo Hčka, byl by to velký problém. Nicméně nestřílel a pravděpodobně asi už přebí, myslím, že mi pak dá asi ránu. No a vidíte, že v podstatě já sám tady držím čtyři tanky, já jsem nemohl píkovat, protože prostě tam už jsou ready na mě s Hčkama a tak musí pracovat tým. Tady vlastně tým tam najel, dala tam ta 29 a KV-13, 29 je super tank, ten tank si měl najít sem ke mně s tou 29, tady by měl super holdown a nastřílel by si, tady jinak prostě jsou úplně k ničemu, tady prostě byl jenom k tomu, aby mě nepušili. Podívejte, kolik tanků já tady držím, jeden jediný tank, jo, to je prostě fakt. Zase prostě další prostě neférovej tank, který tu prostě je. Vyděláte strašně rakety, máte super průbojnost, máte neskutečný pancíř, se kterým prostě není šance, aby prostě fakt vás totálně prostě sa vám totálně vyjebali. Máte 440 alfů, prostě to je strašně moc. Že dáte 480, jako klidně může být možný, a teď sem to, že dáte 6C, která má třeba, nevím, 800 hapek, taky prostě dáte za 480, prostě, co to udělá, že jo, teď máte prostě na dvě rány jak nic. Tady mi poškodil dělo, já se opravil, dal jsem tady TS5, ale bohužel jsem dostal znovu dělo. A už mi došly goldy, takže střílím pouze APčka. Jak říkám, s těma APčkama šlo by to, vydělal bych rozhodně mnohem víc. Ani nevím, kolik to bylo, ale jo, 546, ne počkej, 408, to je blbost, jsem si říkal 546, jak moc, 408, takže pěkná rána, no a zbývají tam v podstatě už jenom dva tanky, no tři tanky, tady bohužel unlucky rána kvůli dělu, ale tak co se dá dělat, no a vidíte, že v podstatě já sám jsem tady prostě ve čtyřech tancích, v uvozovkách jsme to drželi, přitom sám já jsem tady prostě něco udělal, oni prostě jenom fasovali od NMáku. Takže já jsem se najel pěkně takhle, no a vidím, že to ojko tam ví, že si počkám trošku díl a beru ho. No a co se dělá v těch situacích, co je velmi oblíbený, nabije se Hečko. Viděli jste, jak to vlastně přebylo se hned, ještě to cinklo, to je vlastně skill, který se za stolik nevyplatil, ale už tam neměl co dál dělat. Jmenuje se to intuice a je to vlastně, že vlastně tady. Když chcete jiný náboj, tak ho musíte normálně prostě od nuly zase přebít, jo, jako by kdybyste normálně vystřelili a nabíjeli ho rovnou, ne jako na blicku, že si přiklikáte. A tohle je právě to, že třeba máte ten náboj a chcete prostě gold, tak prostě kliknete dvakrát dvojku a je tam nějaký procento, nějaká šance, že vám to vlastně to přehodí, aniž byste prostě museli loadit. Takže vlastně mě to přehodilo, že jsem prostě nemusel nabíjet prostě ještě jednou tolik. No, tady krásně s tím Hčkem, jako ty Hčka se fakt neptaj, no, to je fakt super na to dorážení, nicméně jako takový ty šity, co ty lidi dělají, že prostě normálně tam prostě prostě tam je třeba full H, jo, full Hčka prostě jede, nevím z jakého důvodu, prostě jede full Hčka, jo, a takovýhle prostě pitomosti, což samozřejmě já jako neuznávám, protože podle mě to je pitomost, jako je to fakt jako, že s tím vyděláš, no, tak asi tak všechno. Tady jsem se bál, že by mě mohl dát nějakou velkou ránu, Artina pak dopnout a tak dále. Nicméně on tady jenom prostě stojí jak pitomej, já jsem si už opravil dělo a Hečkem jsem mu dopl. 30 hapek není, teda 80 hapek není nějak moc. Tady to není jak na blicku postiženě udělaný, že když je červený pancíř a střelíš ho tam Hečkem, tak mu nic neudělá. Ty Hečka, už jsem to říkal několikrát, ale Hečka prostě fungují tím způsobem, že narazí do toho tanku a vybuchnou. Když dá málo poškození, tak to neprobije ten tank, prostě na povrchu toho pancíře to vybuchne. Když
je velký poškození hečkem, je to tak, že vlastně prorazíte tím hečkem ten pancíř a vybuchne to vevnitř. Takhle funguje hečko. Hečko, i kdybych střelil hečkem do mauze, tak i mauzovi to prostě, ať má jakýkoliv side scrap, musí mu to ubrat aspoň něco, pokud to netrefím do představného pancíře. Jo. Takže prostě ty shity, co na blicku jsou, že prostě ty hečka nefungujou, že má prostě 20 hapek, ty mu prostě trefí červený pancíř, nebo červenou oblast toho pancíře. A neproběžo, tak to je ta nejčí pitomost, co prostě existuje, protože takhle to nefunguje, jo. Tady takhle to funguje právě, že správně. No, tady jsem právě, tady mu dal hečko, tady já jsem bohužel minul, tam, on už tam jako jela ta KV-13, říkám si, vole, uhni do hajzlu. No a tady prostě jako, jsem prostě strong rush a armor, naramoval jsem ho a dopínám ho. Samozřejmě artinky tady musí taky pracovat. Na hovno je, že ty artiny vlastně dokážou i vaše vás ochromit. No a vlastně tady potom je poslední rána na super hleketa. Docela jako byla to dálka, ale co se dá dělat. Ten GV Tiger, teda GV Panther, on potom chcípne. Objeví se tam ta sůva, ta vlastně dostane, myslím, ránu. Pak jí na blinder opne artina a my to kepnem, protože... Ten Emils, nevíme kde byl, nebyl ani tady, takže musel prostě zalézt někam sem, nevím, tady někde musel bejt, tady u těch našich artin. Takže tak nějak. Takže vlastně jsem to zakončil s 5 killy, 5451 na poškození, 2600, skoro 2700 na Dingano a 400 spotting. Bohužel zase screen nemůžu ukázat, protože to je celý postižený, nicméně bylo to M-ko. Byla to velká ráže, což je vlastně medaile za to, že máte největší poškození z týmu. Jako velký poškození a největší poškození z týmu. Ocelovou zeď za dingání. 5451 damage, 5 killů. No, to vlastně vidíte tohle z toho všechno. Nasvítil jsem tady jenom ten jeden tank, byl ten spot byl do KV3. No a 220 hrubýho. No, to bude ode mě všechno, doufám, že se vám replay líbil. Byla to taková farma, ale tak co se dá dělat, nějaký už jsem chtěl vybrat a myslím si, že to byla velice dobrá bitva, kde vám vlastně prezentuju, jak ten tank je moc OP. A no, bude to ode mě všechno. Tak jo, mějte se krásně a čus.